Takže zkusíme si udělat dneska i takový malý test anten. Takže mám tady Baofeng, co se dával na původní v nějakém roku 2013. A tady mám Baofeng označení 2, to už je novější anténa, je delší. Pak si dáme Nagoyu, tady máme 701, Nagoyu 773 teleskopka. Pak si dáme 771, 40 cm pendrek. Pak tady máme Diamond SRH 805, malý čudlíček, uvidíme, co dělá za zázraky. Pak jsem si připravil domácí teleskop vyrobený z antény na rádio, osazený konektorem jenom. A pak tady máme Nagoyu RH 770, taky teleskop, ale už větší, 93 cm. Takže budeme testovat na 2 metrů a na 70 použijeme převaděče tady k javořiny. Takže první nasadíme teda Baofeng 1 tu a zkusíme 2 metr. Takže zkusíme 2 metr. OK, 2 Helena Adam, zkouška antén. Jo, tak tam bych řekl, že téměř neprocházíme. A zkusíme na 70 cm. OK, 2 Helena Adam David, zkouška antény. Tak na 70 už je to o něco lepší, ale stále si myslím, že to na spojení není. Testujeme ze sklepa, je to 20 km na javořinu. Tak zkusíme Baofenga 2, novější verzi antény, a opět zkusíme 2 metr. OK 2, Helena Adam David, test antén. Takže ten 2 metr už byl, už to tam procházelo, ale s šumem, takže už to bylo lepší. Co 70? OK 2, Helena Adam David, test antény. Tak bylo to poměrně taky s šumem, takže řekl bych, že 2 metr a 70 se chová poměrně stejně, ale je to s šumem, žádný zázrak. Tak, pak tu máme Nagoyu 771, takže tu nasadíme a nejdřív opět otestujeme 2 metr. Takže 2 metr ani neotevřeme s touto anténou a 70 cm. OK 2 Helena Adam David. Tak otevřelo to, ale řekl bych, že to bylo téměř na hranici. Takže tato je zatím jedna z těch nejhorších, takže tak si napíšeme 1-1. Tak další, tady máme 773 na Goju, teleskopická anténa. Tak opět vyzkoušíme 2 metr. OK 2, Helena Adam David, test antény. Tak to už bylo takové 3 až 4 rádio. Nebylo to sice ono, ale v podstatě jedna z lepších, 70 cm. OK 2, Helena Adam David, test antény. Tak tam bych řekl, že to je skoro pětkové rádio. Takže zatím se jeví 773 Nagoya jako jedna z těch lepších. Pak tady máme Nagoyu 771, ta má 41 cm. Tak a nejprve zkusíme opět na 2 metru. OK 2, Helena Adam David, test antény. Tak řekl bych, že opět čtverkové rádio, ale to jsme zkoušeli na 2 metru. A teď zkusíme 70 cm. OK 2, Helena Adam David, test antény. Tak tady už to rádio bylo horší, řekl bych trojkové rádio. Teďka přichází na řadu malá Diamond SRH 805, takže
zkusíme nejprve 2 metr. OK 2, Helena Adam Davide z Tantény. Takže 2 metr to ani neotevře. A uvidíme, co nám udělá na 70. OK 2, Helena Adam David, to je z Tantény. Tak na 70 si myslím, že to je celkem slušné. Takže bych řekl takové 3 až 4 rádio. Takže na 2 metr se nehodí, ale 70 si myslím, že by mohla jít. Tak domácí výroba, domácí teleskop. Takže zkusíme domácí teleskop, vysuneme a zkusíme nejprve na 2 metru. OK 2, Helena Adam David, testování antény. Tak řekl bych, že celkem čtverkové rádio pohodové a 70 cm. OK 2, Helena Adam David, test antény. Tak to bych řekl rádio 4 až 5. Takže jeví se domácí teleskop zhruba na stejné úrovni, jako je teleskop Nagoya 773. A jako poslední na testování tady máme Nagoyu RH770, teleskop 93 cm. Takže zkusíme vytáhnout a nejprve zkusíme 2 metr. OK 2, Helena Adam David, test antény. Tak toto si myslím, že bylo naprosto čisté pětkové rádio. A takže na 2 metru vynikající a 70 cm. OK 2, Helena Adam David, test antény. Tak to už bylo takové 4 až 5 rádio. Takže když to všechno zhrneme, podívám se na to, tak bych řekl, že nejlépe v testu právě vyšla poslední testovaná anténa, co se týče, takže na 2 metr excelentní Nagoya RH770, takže ta by získala největší počet bodů. Jako druhá se jeví nejlepší RH, Nagoya, ne RH, ale NA se pojďme se podívat na výsledky, jak dopadly testy, takže podíváme se první na 2 metr, jo, OM0, OVQ, Javořina 145, 162 frekvence. Takže jako první, když to budeme brát, takže každé anténa dostala body podle toho, jaké to bylo rádio, takže na prvním místě se umístila Nagoya RH770, dlouhý teleskop, která získala 5 bodů za pětkové rádio. Jako druhá byl domácí teleskop, ten procházel 4,5 rádio, takže 4 až 5 rádio, takže 4,5 bodu. Nagoya 773 teleskop, ta obdržela 4 body a rovněž na tom stejně byla Nagoya 771, to je ta dlouhá anténa, která má těch 40 cm. Ještě bych dal na páté místo, není k zahození Baofeng vlastně, ten druhé generace, co dávají teďka, i ten získal 3,5 bodu za rádio 3 a 4. Baofeng číslo 1 už to nebylo zrovna ideální, na spojení už by to asi nebylo. No a Nagoya 701, kterou jsem chybně označil v videu, tak ta byla vlastně bez bodu, ta prostě neprocházela tak jako Diamondka SRH. On to asi nebude originál, takže je to z Číny, takže na 2 metru prostě vítěz Nagoya 770 teleskop, oba dva teleskopy a ještě bych tam přidal tu 40 cm 771, neházal bych ho do železa. Takže na 70 cm to dopadlo, tam jsme testovali Javořina OM0 OUJ 431 275 frekvence, takže na prvním a druhém místě zhodně se umístili za rádio 4 až 5 Nagoya RH770 a to je teleskop veliký a Nagoya NA773, což je teleskop vlastně ten kratší, takže ty teleskopické antény dostaly 4,5 bodu. Třetí za nima se 4 bodama domácí teleskop domácí výroby, takže jde vidět, že teleskop
není k zahození, dá se to vyrobit doma, dají se najít odkazy, dám ho když tak do komentáře, kde jsem sehnal návod. Jako čtvrtá se umístila Nagoya 771, 41 cm dlouhá, takže v podstatě je to skoro stejné to pořadí na těch prvních čtyřech místech. Pak ty trojkové rádia, co byly, tak tam se umístili zhodně Baofengy antény, obě dvě originálky, plus Daimonka SRH 805S, ta dostala taky trojkové rádio, dalo by se tím spojit. Tuto anténu nosím převážně, tu Diamond SRH 805, na kopce. Tam se mi osvědčila výborně při spojeních, kde je třeba hodně velký signál, protože Baofeng UV5R se celkem zahalcuje a tento malý čudlík, já tomu říkám, tak ten tam chodí v podstatě perfektně, dokáže to rádio přijímat s tím. Takže to je jenom taková poznámka. No a poslední Nagoya NA701, ta neobstála ani na 2 metrů, ani na 70. Tak, když se podíváme na výsledky společně, když to vezmu dohromady, takže mám tady výsledky 70 cm a 2 metrů celkově, takže první místo 9,5 bodů Nagoya RH770, dlouhý teleskop, na portable vynikající, jo, doma domácí QTH používat v kombinaci s mikrofonem suprové, k její váze bych byl opatrnější, aby se nevylomil ten konec, který drží tu anténu. Jinak druhé, třetí místo se dělí teleskopy, jak domácí výroby, tak teleskop od Nagoya 773, 8,5 bodů získali, takže tyto antény jsou solidní. Nagoya 771, tam je 7,5 bodů, čtvrté místo získala. Pak tam jsou Baofengy, jak druhý generace, tak první, ten druhý je trošku lepší. A co se týče těch posledních příček, tak ten Diamond SRH 805 a úplně pohořela Nagoya 701. Takže myslím si, že celkově, když člověk potřebuje si tak projít se a chce nadlat trošku lepší spojení, tak už je lepší opravdu vzít ty teleskopické antény, které se jeví jako celkem velmi pozitivně, a pak bych asi už bral tu 771 a na takové normální běžné používání opravdu ty originální Baofengy. Takže to je tak asi všechno, takže vítěz testu je Nagoya RH770.